vlastně ty vznikly během asi 2 dnů v New York, protože jsem měl 2 dny v New Yorku volno a dostal jsem od své ženy digitální foťák, digitálního Pentaxe. Poprvé jsem ho měl v ruce a v tom New Yorku bylo hrozný počasí, šílený. A to šla fronta za frontou, strašný vítr bylo kolem nuly a opravdu strašná zima. A já jsem dostal úžasný nápad, že jsou takovýhle mraky, jsou tam honí. Takže bude výborný si koupit lístek na letě kolem Manhattanu, že to bude to nejlepší, co člověk může udělat. Moje žena, neřekl jsem cvok, ale nicméně se mnou jela, ta zůstala v kajutě, já jsem byl na palubě a udělal jsem ty fotky, které jako opravdu těžký mraky, hrozný vítr, ale jako to světlo bylo krásný. A jako fakt je, že jsem teda měl sebou pořádku, protože bych to asi nepřežil. A potom v tom Londýně, co znám své fotky z Londýna, tak to bylo taky, že jsme šli ráno, jsme někdy v 9 hodin a černý mraky prostě na tom tenžní šli a asi já nevím, do půl hodiny se napotil a pak už ujelo, pak by byly provazy vody. Já mám štěstí, že budu jezdit. A takže to je k těm fotkám letadla, to je normální, že na letišti občas. Já mám dotaz nebo vsotko, ne, donucený. Já když jsem viděla ty fotky, tak jsem Andu přesvědčovala, aby se dal téměř na profesionální dráhu fotografa, protože si myslím, že jsou vynikající. Nevím, jak to posuzujete vy, ale nám, co jsme měli možnost tady vidět, se ty fotky velice líbí. A nedávno jsme spolu měli takový hovor, já jsem nechtěla to přivolávat, ale říkala jsem vzhledem té vaší náročné profesi, že může vyběhnout plotinka nebo něco takového a že pak na to letiště už to tak nepůjde. Koukal na mě zle, ale já budu pokračovat, že by bylo dobré, kdyby se tomu fotografování dal věnovat. Takže jaksi v důsledku svého pedagogického zatížení bych Honzu prosila, aby dal fotil. Poslala jsem ho k Hanzovi, aby se podívala, jak to tam všechno je. A budeme se těšit, že jsme získali další možnosti vystavovat, že budou další fotky.